Všem. Jak už říkal Jirka, tak je to téma toho dubnového tvůrčího rána je docela široké. Protože když se řekne Beyond, tak vlastně na první pohled nebo na první zamyšlení to téma je takové neurčité, nebo co si pod tím každý představí. Určitě, když bychom teďka tady nechali kolovat ten mikrofon, tak byste každý řekl něco jiného, co vás jako k tomu napadne. A když jsem se dívala vlastně na ta témata, na ty hosty Creative Mornings, co jsou po světě tenhle měsíc, tak i vlastně to spektrum těch hostí bylo hodně široké a byla tam jako dost témata, řekněme, od vědy až po umění. Nenašla jsem tam teda žádného faráře dalšího, ale to nevadí. A takže já teda se pokusím přispět trochu do té mozaiky, do té pestrosti tady s tím svým malým dílkem. A děkuji ještě jednou organizátorům za tu důvěru, za pozvání a díky, že jste taky přišli a že třeba budete chvíli poslouchat. Jak už Jirka říkal, tak to moje poslání tady v tom světě, v tomhle životě je být farářkou. A nakonec z té pozvánky to vyplynulo, to, co dělám, tak trochu, čemu se všemu věnuju. A tak i díky tomu, teda, že jsem farářkou, tak bych se s váma chtěla zamyslet nad tématem, které vlastně v tuhle chvíli je aktuální a toho téma překvapivě je jaro. Ale s tím jarem spojená i další věc a to je věc nebo proces, spíš než věc. Proces znovuzrození, proces obrody, nakonec i určitý proces vzkříšení, tedy to téma, které pro nás, křesťany, no, duchovní lidi je spjaté s Velikonocemi a Velikonoce máme čerstvě teďka za sebou. Co to vlastně je, co vám, nám může dát v dnešním světě uvažování o tom, když se řekne vzkříšení, znovuzrození, nebo i vůbec jaro, nový začátek. A jak to vlastně tohleto souvisí s lidskostí, s laskavostí, s mezilidskými vztahy, s důvěrou, jak to souvisí s životem člověka v dnešním světě, v tom 21. století, v době té takzvané tekuté modernity, v době, kdy se hodně hovoří o krizi lidské důvěry, krizi vztahů, o tom, že společnost je atomizovaná a že žijeme převážně, nebo nevím, jestli převážně, ale hodně virtuálně a málo reálně. Když ještě trošku odbočím, tak nevím, kolik z vás někdy v životě potkalo faráře nebo farářku? Kolik z vás ví, no tak to je dobrý. A asi teda budete, tak nějak tušíte, co tak farář dělá, krom toho, že se modlí a že se pohybuje v kostele. Svým způsobem je to profese jako kterákoliv jiná profese v sociální oblasti. Je to práce s lidma. Já jako farářka mám v popisu práce sloužit bohoslužby, mám vlastně v popisu práce starat se o svěřený kostel, chystám s lidmi křtiny, chystám s lidmi svatby, pohřby, chodím různě do nemocnic, do hospiců, když je potřeba, mluvím s lidma jako mediátor, jako prostředník, naslouchám, zpovídám. To jsou všechno takové ty věci, které teda byste asi tak jako dali dohromady, vytušili, víte, o čem to je. Ale vedle toho vlastně, a to asi i to, proč tady dneska mluvím, je právě to něco, co je zatím. A to je, když to shrnu, tak je to vytváření komunity, je to vytváření prostoru, je to vytváření určitýho záchytného pevného bodu v tom právě tekutým světě. To, jak já třeba pojímám ten prostor toho mně svěřeného kostela, té farnosti, toho místa, kde jsem, ty podoby, který to má, to vytváření toho prostoru, to možné oslovování vlastně okolí, tak třeba v mém konkrétním případě je to to, že
se věnuju i farní zahradě, věnuju se permakultuře, včelaření, na faře peču chleba, vařím tam pivo a vlastně snažím se i otvírat jako tu faru různým aktivitám kulturním, společenským, tak aby to opravdu bylo místo zajímavé a nejenom takový, kde se prostě dějou ty bohoslužby, kde si to lidi primárně spojí s tím, že přijdou v tu neděli, odehraje se tam nějaký duchovní program a pak se ten kostel zavře a je zase jako mrtvej zavřený, ale naopak, aby to prostě bylo místo otevřený a aby to spektrum těch možných, ta nabídka těch činností byla široká a otevřená. Jak říkám, snažím se teda vytvářet nějaký pevný místo v tom časoprostoru a určitým způsobem i inspirovat. Jde to nějakým způsobem tohle, vlastně není ani až takový snažení ve smyslu, že bych to nějak musela tahat až do vývodku cpaty, ale je to určitě důsledek toho, jak jsem se vlastně já sama otevřela životu a jak jsem prošla určitou krizí i osobní, co se týká nalezení sebe sama a zbavení se strachu z toho být sama sebou. Chvilku vám o tom pak budu ještě povídat, ale spíš to bude asi tak nějak probleskovat z toho, co vám tak chci říct dál. A tohle všechno, vůbec ta odvaha najít sám sebe, odvaha projít nějakou osobní transformací, tohle všechno je pro mě svým způsobem něco, co se děje za hranicí toho každodenna, za hranicí toho možná viditelného. A na co ale každý člověk samozřejmě potřebuje přijít sám a najít v sobě vlastně vůbec tu chuť nebo tu touhu nějaký takový krok učinit. Já si myslím, že v dnešní době je, když se teda vrátím k tomu tématu Beyond, že je hodně důležitý umět a dodat si odvahu k tomu, aby člověk otevřel dveře. To je jako velmi silný symbol. Můžete to brát tak, jak jsem říkala na začátku, otevřít dveře třeba toho kostela v mém případě, otevřít dveře té fary. Nakonec jsou tady mezi váma i snoubenci, někteří páry, které budu oddávat, nebo kterým jsem oddala, tak víte, někdo z vás, že otvírám i dveře z vlastně toho svého bytu, že často tam vlastně ty lidi prostě přicházejí a padají tam velmi rychle jako hranice mezi tím, že někdo je takzvaně cizí. Jako nejde to asi dělat úplně prostě hnedka primárně takhle se všema, ale je to něco, co vlastně ku podivu jako funguje docela dobře a není potřeba mít nějaký strach jako tolik jakoby otvírat ty dveře prostě. A taky si myslím, že co je dneska důležitý a co je něco, co by mohlo spadat do toho tématu Beyond, tak je mít ten opravdový zájem o druhý lidi. Mít dostatek času na druhý lidi, mít dostatek času i na sebe sama, ale i na druhý lidi. A nechat vlastně k sobě lidi přijít takový, jací jsou. Teď to říkám teda z pohledu svýho, z pohledu farářky, vlastně neposuzovat druhý lidi, nesoudit druhý lidi. Tohle je něco, co nad čím se zamýšlím i jako z pohledu, řekněme, té církve. Jaký je úkol církve v dnešním světě? A já to právě chápu tak a pojímám to tak, že úkol církve je být těmi otevřenými dveřmi. Být otevřenými dveřmi pro společenství různých lidí, tak jak tady jsme třeba, nebo pro společenství lidí prostě tak, jak jsou na světě. Různí lidi pro různé lidi. Protože každý z nás máme různý osud, různý životní zkušenosti, různé potřeby, ale myslím si, že jako o co víc než kdy jindy potřebujeme vlastně v dnešní době zažít upřímný lidský společenství a potřebujeme zažít místo a prostor, kde můžeme být sami sebou a kde máme prostě dostatek času se projevit a nemuset jakoby mít nějakou ochranou masku. Já si myslím, že každý z nás, jak tu jsme, tak nějakým způsobem po tomhle tom toužíme. Možná tomu nějak dáváme každý třeba trochu jiný pojmenování, ale že v každém člověku je ta touha potom být
sám sebou a nemuset prostě se ve světě nějak přetvařovat, nemuset maskovat svoje rány, svoje bolesti, ale prostě být tak, jak, jako kým vnitřně jsme. Samozřejmě je důležitý to jako vědět, kým jsme, nebo si to prostě nějak jako najít, kým jsme. A věřím tomu, že i to, že člověk otvírá ty dveře, pomyslné dveře, třeba i prostě jenom to, že si na někoho uděláte čas, že je právě tou možností, jak tohodle z toho dosáhnout, jak prostě člověka, jako jak najít sám sebe, nebo jak druhýmu člověku třeba pomoct, nebo ho inspirovat, aby prostě on udělal to tež. A to je něco, co si myslím, že máme vlastně svým způsobem i tady každý z nás tak trochu za úkol, že to je zase něco, co je to za tím každodenním, za tou realitou toho, co každý žijeme, prostě chození do práce, vztahy, to, jak se snažíme tady prostě nějak přežít a najít si to svoje místo. Možná, že si říkáte, když tady mluvím o církvi, tak jako proč vlastně, jednak k čemu vlastně ta jako třeba církev jako je a proč vlastně ještě vytvářet další takovýhle společenství třeba i to církevní, když vlastně těch míst třeba jako je dost různých kroužků zájmových, je dost možností, jak podnikat nějakou třeba skupinovou terapii, psychoterapii, je spousta různých podpůrných skupin, i seberozvojových, coachingových, spousta možných aktivit, jak vlastně člověk může najít sám sebe, jak může najít to, co je za tím každodenním, jak si to může pro sebe pojmenovat a jak v tom být prostě šťastný. Čem se teda vlastně jako může lišit nebo liší to duchovní společenství od jiných společenství? To, co jsem studovala, tak dogmatika, církevní nauka, to, co nás učili ve škole, tak říká, když to zjednoduším, že smyslem toho společenství lidí, toho božího společenství lidí tady na zemi, je přivádět lidi k Bohu, ke Kristu. Ale mě třeba by z tohohle, kdyby mi tohle někdo řekl před 15 lety, tak by mě z toho asi naskočily osypky trochu. Jo, že prostě přivádět lidi ke Kristu. Jenomže když si to přeložíte do dnešního jazyka, co je vlastně ten Kristus? To je vlastně světlo, to je vlastně láska, to je energie, to je ta sama podstata toho života. To je to, z čeho jsme byli vlastně tady, z čeho jsme vznikli, z lásky, z energie. Takže to je něco, co je podstatou i té církevní nauky, byť to ta církevní nauka říká jinak. A co to vlastně znamená? Je to vlastně cesta. Je to cesta, jak vlastně podporovat lidi v nalezení vlastního já. A to vlastní naše já, jak jsem říkala, to je láskyplné já. To je lidské já, které se vztahuje k ty. Je to vlastně to nacházení vlastního já je i cestou, jak tlumit v sobě nějaký přílišný strach o vlastní existenci. Je to vlastně cesta, jak člověk může rozpouštět i určitý vlastní egoismus a nějakou zvůli v duši a jak se vlastně otevřít světu v celé té naší hluboké kráse, kterou každý z nás v sobě máme a které jsme každý z nás schopen. I když třeba tomu nevěříme, že to tak může být, že to tak je, nebo máme strach prostě tohleto v životě udělat. A taky to znamená pokusit se o hledání a nacházení toho našeho osobního životního úkolu. Pokusit se o objevení a podporu těch našich individuálních darů, které každý z nás máme, a nahmatat si, najít si vědomí hodnoty té vlastní jedinečnosti. Tohle to všechno jsou zase věci, které jsou někde kolem nás, které jsou v nás, které jsou možná zatím vším, co denně řešíme, ale které, myslím si, jsou hodně důležité, abychom nad nimi přemýšleli, abychom se pokoušeli je zkusit si zodpovědět a nějakým způsobem i na nich potom stavili ten svůj život.
Mě hodně oslovil a utkvěl mi v hlavě jeden citát, ale nevím, od koho je. A myslím si, že to tak, zase tak nevadí. Ten citát říká, člověk by měl odcházet z tohoto světa s pocitem, že miluje svět a lidi v něm. Ta pointa, tedy to, jaký je dobrý konec života, ta je v tomhle případě hodně důležitá. V tomhle případě je dobré znát tu pointu dopředu, ve chvíli, kdy jde o život. Protože ta pointa tomu, co se děje v tom mezičase, v tom životě, v mezičase, než nastane finále, to, že známe tu pointu, to může dát tomu životu úplně jiný rozměr. Já ten citát, to, že člověk by měl odcházet z tohoto světa s pocitem, že miluje svět a lidi, já to nechápu tak, že bychom se měli snažit v životě zavděčit všem, tak, aby nás všichni milovali. Ale naopak, chápu to tak, že my sami bychom se měli dopracovat k takovému pohledu na svět a na druhé lidi, takovému stupni poznání, že v každém člověku, včetně sebe a v celém stvoření, uvidíme určitý boží odraz. A zase, můžete si to slovo boží nahradit tím, na co jste zvyklí, nebo co je vám příjemný. Může to být láskyplný odraz, může to být odraz světla, může to být odraz věčnosti. Prostě něčeho, co nás přesahuje. To, že když tady říkám třeba slovo Bůh nebo Kristus, tak to je prostě ta terminologie, na kterou jsem svým způsobem zvyklá a kterou se snažím prožít, ale vy si tam samozřejmě můžete dosadit úplně něco jiného, co zase oslovuje, vnitřně rezonuje s vámi, co oslovuje vás. A není to nic proti ničemu. Je to prostě tak, jak to je. Takže jenom, aby vás to třeba nějak nemátlo v tom smyslu, že vám tady podsouvám příliš Boha, nepodsouvám. Je to velmi variabilní slovo. A jak jsem říkala, jakým způsobem my jsme schopni se dívat na ten svět kolem nás i na sebe, to je zase něco, co je pro mě obsahem toho slova beyond, toho tématu, toho dubnového zamýšlení se dubnových tvůrčích rán nebo Creative Mornings. A teď ještě další taková otázka, proč tohle všechno by měl člověk podnikat? Proč po něčem takovým vlastně toužit? Proč jako přemýšlet příliš? Proč řešit sebe ve světě? Proč řešit svět? Jako asi ve chvíli, kdy si položíte otázku, jsem šťastný, jsem šťastná, jsem sama sebou, jsem sám sebou, vím, kdo jsem, žiju takový život, jaký chci žít, vnímám ve svém nitru to, že jedu po koleji, po které mám jet. Pokud si na tyhle ty otázky, pokud si je kladete, pokud si na ně odpovídáte ano, tak je to skvělý, tak prostě všechno v pořádku a záříte do svého okolí prostě a určitě jste inspirací a prostě je to, jak to má být vlastně. Ale jako není nic novýho pod sluncem, že prostě jsou mezi náma lidi, kteří v určitým bodě svého života, kdy dosáhli takzvaně všeho, čeho chtěli dosáhnout, všech těch atributů, které v tom současném světě vlastně my spojujeme s takzvaně úspěšným životem, tak není tajemstvím, že i takovýhle lidi prostě v nějakým momentu říkají nebo říkali, nebyli jsme šťastní, nebo prostě nebylo to ono najednou. Jako my jsme dosáhli všeho a co? A bylo tam najednou prázdno, nebo bylo tam něco divného, prostě co zklamání, nebo tak. A taky je samozřejmě vedle toho spousta lidí, kteří ještě jako hledají, nebo my jsme všichni asi hledající, já taky pořád hledám, já tady, abyste ještě neměli pocit, že tady mluvím z pozice někoho, kdo jako nějak už jako našel, nebo tak, ale ne, to je všechno jako proces, ale je to právě něco, co si myslím, že je dobrý si tak jako zpřítomňovat a snažit se nacházet ty odpovědi, i když pořád jako se to řetězí do dalších třeba otázek a do dalších možných odpovědí. Tak vedle toho je tady prostě spousta lidí, kteří tak nějak
to, co dělají, třeba jim nedává smysl. Nebo já se teda jako farářka, prostě tohle je možná takové moje i postižení tím povoláním, posláním, že se prostě setkávám s lidma, kteří fakt jako se tlučou od ničeho k ničemu, kteří prostě jsou tím životem takový uondaní, jako mají, když se jich zeptáte, jak se máš, tak vám řeknou, ale je to takový jako rozplizlý všechno a prostě od ničeho k ničemu a to štěstí vlastně nemají, i když třeba mají spoustu peněz, mají prostě ty byty a ty auta, takový ty kliše, že jo, jak se říká, jako mám všechno a vlastně nejsem šťastný. Ono, totiž, a to vám asi neřeknu nic novýho, ale vlastně to štěstí je proces, že jo, štěstí se vlastně děje. To je úplně stejný, jako se prostě děje ten Bůh, když jsem říkala, že Bůh je, vlastně Bůh není slovo, ale Bůh je vlastně činnost, je to proces, je to dění, stejně tak štěstí je dění a stejně jako život je dění. A vlastně na nás právě, jak my do toho jako dokážeme do toho dění jako vstoupit, jak my ho dokážeme nahlídnout, jak se na něj dokážeme podívat, jakýma očima. Jak říkám, Bůh není osoba, stejně jako štěstí není věc, láska taky není věc. Je to všechno nějaký druh pohybu, nějaký druh hnutí, nějaký druh bytí. A jak říkám, no, my jsme toho bytí součástí a jak už jsem říkala několikrát, úplně nejvíc si myslím záleží na tom, jakýma očima se vlastně na tohleto jsme schopni dívat, jaký postoj vlastně člověk zaujme, nebo jaký tempo, jaký rytmus zaujmeme v tomhle dění a jak se snažíme uchopit to, co je v nás a to, co je kolem nás. A úplně skvělý je taky, když se u toho neporovnáváme s ostatníma lidma, ale prostě se přijmeme tak, jak v tom v tu chvíli jsme a jak to jako je. A zase, tohle je něco, co si myslím, že prostě, já si to představuji tak, jako kdyby tohle všechno bytí, dění, byla nějaká řeka a my jsme vlastně součástí té řeky a nějak se v tom učíme plavat. A ta řeka tady je pořád a my třeba jako by ji úplně tak jako nevnímáme, někdy ji nechceme vnímat, pak zase ona se nám nějak jako připomene, tak ji zase musíme vnímat. A úplně dobrý je, když se člověk prostě v tom naučí pohybovat, ale když jako není ta ryba, která plave s tím proudem, jenom se nechá unášet, ale když se prostě v tom opravdu naučíme plavat, tak aby nám v tom proudu té řeky života, té řeky věčnosti, té řeky boží, řeky lásky, energie, aby nám v tom prostě bylo dobře. Tak k tomu je potřeba se teda ptát, k tomu je potřeba právě jít za. Technická. Jste některý z vás zvedli hlavy, to je dobrý. Já už jsem říkala na začátku. Když se teďka znova zeptám, proč po něčem takovýmhle toužit? Protože ono je to vlastně, jakoby si člověk trošku komplikuje život, že jo? Když se takhle ptá. Teď už vám na to i odpovím. Proč toužit po tom, aby se člověk naučil plavat v řece života, aby se člověk naučil vidět a vnímat a byl ochoten vnímat to, co je za viditelnou každodenností a za tím materiálním. Tak si myslím, že je to právě i proto, že ten svět kolem nás se prostě rychle mění. On rychle se vyvíjí. A jak říká z mýho pohledu geniální polský sociolog, už bohužel teda mrtvý, a dožil se vysokého věku, dožil se přes 90 let. Zygmunt Bauman, tak, že on říká, prostě tahle ta doba, tahle ta modernita je tekutá. My žijeme prostě v tekutým světě, v tekutý modernitě a ta společnost, ten svět, je tím, že je tekutej, tak na nás prostě působí a vyvíjí jako nejistotu. Jako může nám v tom být prostě nedobře. I ta společnost vlastně dneska na člověka klade jako veliký nároky. A i s tím, jak je lidí na zemi čím dál víc, tak jako kdyby bylo prostě těžší pro nás v životě obstát, pro každýho z nás.
A tohle to jsou věci, tohle to je, když to prostě vnímáte, tak jsou věci, které můžou v člověku vyvolávat minimálně nějaký nepříjemný pocity, nejistotu, ale třeba taky deprese, pocit vykořenění a prostě takový určitý jako druh životního zmaru. A tak si myslím, že právě ta chuť, ta odvaha, ta touha jít jakoby za a ptát se, tak je prostě užitečná. Je užitečná proto, aby si člověk budoval nějakou pevnou půdu pod nohama, aby měl dobrý vnitřní těžiště, abychom byli sami sebou a vlastně se toho nebáli. Protože to, že si jako budujeme to těžiště někde v Nějškově, jo, že si prostě budujeme ty různé kariéry a že si budujeme prostě ty různé svoje opevněné hrady v uvozovkách, ať už jakoby materiálně, nebo prostě z toho strachu, nebo prostě z nějakých předsudků, tak je to je něco, co prostě, když přijde nějaká větší bouře, tak se nám to zatřese a prostě je to, a jsme v háji. Takže si myslím, že je dobrý jít na to prostě nějakou jinou cestou, touhletou cestou spíš té opravdovosti. Nevím, jestli jste zaznamenali před dvěma týdny, asi tak, před dvěma týdny zemřela nejstarší žena světa, nebo nejstarší člověk na světě, žena, Italka Emma Morano. A ona v jednom rozhovoru řekla takový úžasný moudro, nebo takový úžasný věty. Ona říkala, stanovila jsem si hranici, že už nikdy nebudu v takovém vztahu, kde mě někdo bude ovládat nejenom svými příkazy, ale taky svými náladami a očekáváními. Že nikdy nebudu v takovém vztahu být pracovním, kde mě bude ovládat vrtkavý člověk a nutit mě, abych uvěřila, že pokud neudělám to, co mi říká, klesne moje hodnota. Že nikdy nebudu v takovém prostředí, kde budu muset dělat to, co se líbí druhým a ne mně. Mě tyhle ty věty hodně oslovily, ne proto, že bych nějak se chtěla cíleně dožít 117 let, ale protože jsem si zpětně uvědomila i u sebe, kolikrát pro mě bylo osobně v životě brzdou, když jsem byla ve vztazích nebo v prostředí, kde jsem se nechala ovládat, anebo se podřizovala nějakým očekáváním, který na mě měli druzí lidi. Aniž bych s tím já vnitřně byla zajedno. A taky obrovsky vlastně cenné pro mě v životě bylo to, když jsem dokázala překonat ale i vlastní představy o sobě. Když jsem dokázala překonat i nějaké svoje očekávání, které jsem si na sebe nakladla já sama. A když jsem dokázala překonat určitý obraz, který jsem si o sobě utvořila na základě těch očekávání. Jaká bych asi měla být, jakou by mě chtěla mít tahle společnost nebo lidi kolem mě. Když jsem tohle dokázala překonat, začala jsem být sama sebou, navenek taková, jaká jsem uvnitř, tak mě se obrovsky ulevilo. A jako bylo to vidět pak i nějak fyzicky, jako jak jsem vypadala předtím, jak potom, ale i hlavně vnitřně, ve smyslu, jak co člověk potom začne jako dávat ven. A zase není to tak, že by se změnil svět kolem mě, ale já jsem změnila svůj pohled na svět i na sebe. A ten svět kolem mě se začal jakoby proměňovat, ale díky tomu, že jsem já byla schopná změnit svůj postoj k sobě a začít se chovat a jednat podle toho, co jsem našla sama v sobě. A to je vlastně něco, co člověku nikdo jako nevezme, co vám nevezme žádná krize, žádná prostě bouře, žádný změny ve společnosti. To, co si najdete v sobě, to je obrovský poklad. A pokud ten poklad je světlo, pokud je to láska, tak je to něco, co myslím si má fakt jako obrovskou hodnotu. Kor dneska, v tom dnešním světě, i když to může znít jako třeba klišé, i když to může znít jako prostě stokrát omletá fráze, tak ve chvíli, kdy to opravdu v sobě tohle to objevíte, tak máte prostě, řekla bych, skoro až vyhráno. Jak jsem říkala na začátku, teďka
čerstvě nám minuly Velikonoce, nebo chcete-li tak svátky jara. Každopádně i doba vzkříšení, nebo můžu říct doba probuzení. Ať už probuzení přírody, ale v tom, vlastně v tom dalším plánu, v tom duchovním plánu, je to vlastně to, ta doba toho jara, nebo doba vzkříšení, je to i o probuzení člověka, o tom vnitřním probuzení každého z nás. Já bych vám ještě docela ráda krátce přiblížila trojici postav, nebo takový krátký příběhy, které s tím, co tady povídám, hodně rezonují. Asi vás nepřekvapí, že jsou to příběhy, které jsou zapsané v Bibli, ale oni jsou jako takový vlastně univerzální v něčem dost, takže a nakonec Bible je taková knihovna univerzálních příběhů, nebo řekněme konkrétních příběhů, ale aplikovatelných jako na různý lidský situace, takže nic, co by bylo mrtvý, nic, co by patřilo jenom do knihovny nebo prostě někam na horní poličku, ale naopak, jako Bible je velmi, v tomhle smyslu velmi jako živá knihovna, ani ne tak kniha jako knihovna. Tím prvním, tou první postavou je postava Lazara. A sice konkrétně vzkříšení Lazara. To možná znáte z umění, právě jsme tady v galerii v podstatě, galerie továrna, existuje obraz vzkříšení Lazara, ale já chci mluvit o tom příběhu, nebo o určitých aspektech toho příběhu. Ten příběh je zapsaný v Novém zákoně, kdyby vás to zapsalo, a v kostce tam jde o to, že Kristus, Ježíš, co by léčitel, je povolaný ke dvěma sestrám, jsou to vlastně jako jeho kamarádky. A on ví, že ten jejich, oni mají bratra ještě, a ten jejich bratr umírá. A on taky umře. Já tady teď ponechám stranou to, co je prostě v Biblii, že tam se dál píše, že Ježíš toho mrtvého po 4 dnech prostě vytáhne z hrobu a vzkřísí ho. Protože tohle to jsou věci, které, řekněme, fakt patří teďka jako do teologie a tady to jako nechci úplně rozebírat a navíc je to prostě ta rovina už takového toho, prostě to je jako ta boží rovina, ale to tady nechci řešit. Já vám na tom chci říct to, že na tom příběhu vzkříšení Lazara je důležitý to, že tam ten Ježíš, nebo když si zase dosadíte nějaké svoje slovo, prostě láska, energie, světlo, prostě nějaká to dění, tam stojí u hrobu a volá Lazare, pojď ven. To je strašně důležitá věta, to Lazare, pojď ven. Já když to čtu, nebo když jsem to říkala v kostele, tohle přikázání, to Lazare, pojď ven, mě z toho úplně prostě mrazilo z těch slov. Protože si představte, že to je prostě nějaká síla, že to je ten proud života právě, konkretizovaný tam v té konkrétní situaci a volá Lazare, pojď ven, volá prostě pojď ven, pojď z toho, tam se ještě píše, v Bibli se píše, že ten Lazar měl svázaný ruce v tom, a byl v tom hrobě, prostě v temným úzkým hrobě se svázanýma rukama. Jako proč se tam tyhle věci píšou? Co to je, když máte svázaný ruce, když jste někde prostě napresovaný v něčem? Teď si to představte symbolicky, jo. V nějaký situaci, v nějakým vztahu, prostě v nějaký životní konstelaci, kdy prostě máte svázaný ruce, nohy a jste v nějakým úzkým temným prostoru a nemůžete prostě nic. A teď je tady nějaký světlo, nějaká síla, nějaká energie, která volá Lazare, nebo prostě každý, jak se kdo jmenuje, pojď ven. To je pro mě, tohle je pro mě strašně silný symbol i toho jara. On ten text taky není náhodou, že se čte teďka na jaře, že se čte prostě v postní době před Velikonocema, v době, která prostě jako i tahá všechno, že jo, slunce tahá teďka všechno ven ze země. To se dá chápat i takhle. Ale je to prostě jakoby taková výzva k tomu, jako pojď polez prostě. Překonej tu osobní komfortní zónu, nebo prostě, nebo i nekomfortní zónu a pojď polez ven prostě. Udělej něco novýho, pojď dál. Je to vlastně, zase tohle, je to určitým způsobem otázka víry, tenhle ten příběh, i to, že prostě víry v to, že takovej ta řeka za tady je, to volání tady je, jako, že jo,
jak si to jako představit, ale je to otázka víry, to, že tady něco takového je. Můžeme si to představit třeba i jako vítr. Nejenom jako řeku, jak jsem říkala, třeba vítr. Vítr taky na světě pořád, že jo? Pořád tady prostě vane a někdy je to vánek, někdy je to uragán, ale vlastně je tady vítr, tady je od začátku, stejně jako ta pomyslná řeka toho života, té věčnosti. A my si to vlastně uvědomujeme ve chvíli, i ten vítr třeba, ve chvíli, když nám vlastně chybí, ve chvíli, když ho potřebujeme. A tak ten Lazar, proč ho tady zmiňuji, je vlastně takovým jedním z těch pilířů, na kterým se dá postavit i to vzkříšení. Je to vlastně pilíř víry. Druhou postavou je sám Kristus. To jeho vzkříšení, jak jsem říkala, je stěžejní pro křesťanskou nauku a je centrálním bodem Velikonoc. Jenže jak přiblížit vzkříšení třeba člověku v 21. století? Když jsem říkala, že Bůh se děje, stejně jako se děje štěstí, stejně jako se děje život, tak v tomhle smyslu se úplně stejně děje i vzkříšení. Děje se pro ty lidi, kteří ho chtějí vnímat. To, že někdo uvěří v Boha, někdo uvěří v Krista, v hlubší smysl světa, v lásku, to není nic jiného vlastně, než že díky nějakým okolnostem, nějakým životním událostem člověk změní svůj pohled na svět, na život, na sebe sama. A tak ten Kristus vlastně může být i tím pilířem, který představuje naději, nebo chcete-li, který představuje to světlo. A třetí postavou ještě je ten takzvaně nevěřící Tomáš. Tomáš, to je taková moje oblíbená postava, protože on je vlastně ve skutečnosti, on bývá nazvaný nevěřícím Tomášem a tak si z něj trošku, jako kdo znáte ten příběh, tak mi to připadá, že z něj trošku vždycky v té Bibli jako dělají srandu, že prostě ty zbylí apoštolové uvěřili a on neuvěřil a on byl ten, který si potřeboval jedinej prostě sáhnout a přesvědčit se na vlastní oči. Ale pro mě Tomáš je hluboce lidský a soucitný člověk. Proto, že on vlastně nejenom teda to, že si potřebuje sáhnout, ale on nám jakoby demonstruje to, že my máme být dostatečně citliví, nebo jedním z úkolů člověka je být citlivý pro ty rány, pro ty bolesti. Bolesti tohohle světa, ale i bolesti naše. A nebát se je ukázat. Ten Kristus mu říká jako jasně, tak si šahni a jako přesvědč se, ale neboj se vlastně i ty sám ukázat svoje rány, protože prostě za tím vším je tady ta veliká láska, s kterou já tě přijímám a s kterou prostě ty můžeš být sám sebou. Tohle, když si tam třeba odmyslíte tu rovinu, řekněme tu církevní, tu terminologii, tak tohle je zase něco, co je tady ta řeka, která tady plyne a něco, co nás jakoby oslovuje nebo může oslovit. Tak ten příběh o tom Tomášovi je, jak říkám, tím příběhem lásky. Je to vlastně ten třetí pilíř. Láska a odvaha nebát se být sám sebou. A tak mě se úplně teďka chce zakončit takovým biblickým, ale no, já to řeknu. V jednom dopisu apoštola Pavla se často čte na svatbách právě, že zůstává víra, naděje a láska. Největší z té trojce je láska. Já jsem vám tady popsala teďka úplně nakonec takový tři pilíře, tři procesy, tři dění, o který my můžeme podle mě opřít i ty svoje otázky a svoje bytí za, svoje bytí beyond, svoje vnímání toho, třeba i tohohle tématu, který tady s váma rozvíjím. A to je víra, naděje a láska, doplněné ještě odvahou. To je vlastně to, co nás tady může nést, to, co v tomhle světě může být tím pevným bodem, nebo těmi pevnými body, na kterých člověk může postavit i ten svůj život. Život za, život neviditelný, ale o to nosnější.
A i o tomhle může být jaro. O tomhle tom druhu probouzení, o tomhle druhu vzkříšení. Já nevím, kolik máme času, ale já už asi nemám co říct. Děkujeme moc.